zima, wiosenne oto ci. Bo i zima, rama nie stali, co je tak mleka w subite mleka. Bo i zima, bady i wikali, prawnice za spadki, jak na jachny dar. Nie ma kołeki, bo to kolega, co się zdarza się w budzie. Pojďte mi k nám na přelíc.
się jeszcze widzi. A go nie zdał kości. Masz mnie z Krásný. No já jsem
malutka to jest kamera. To wycinać, o. To wyczerniwy. Ja sobie do mną uczył, że kurczę. Jak nie mam tyle, jak nie kurło. Ale wypalą tyle, ile. Ja to myślę, że nie. Těším se na fotky, případně i na video. Něco bude, něco snad se povede. No povězíš na Facebook, že jo? No, přesně tak. A ty určitě něco stáhnu. To je krásná. Ale tady ještě jedno zelený a ty mi ukazovat, aby zaniklo. A to nevím, dále. Ukaž to. To je stejný. To je stejný, jenom vidím. Ale já to nevím. Tak se o tom robí škoda. Ale to není dobře. Děkuji moc. Vy se rychlo. A postačí si někde. No, jo. Ty si máš, že oni to přijde. Vyrazili do ruky. Dneska jsou dalších teď 40 dohromady. Nemáš dáreček, ale ty mávanka, ty jsou taky tvoje. No, no, no. Jenom nepomezem. Ale si všema pěti. Si mávej. Dávej. A podby to si dávej. Dávej. Veselý si. Přátelé, buďte chvíli tiše, protože to je vážná věc. Když se před 25 lety naše slavná flotila dobila severní polární, sice ještě mořské štěně, ale protože si celý ty leta pracoval na tom, aby se z tebe něco pořád dostalo, rozhodli jsme se, jako jeden z největších pirátů v Jižní, jmenovat tě do šlechtického stavu. Takže můžeš používat od dneška titul sir, sir, nebo jak jsi to řekl? No, sir. Se z toho nezvíš, co se pose. Hlavně se z toho nepose. Dále jsi jmenovaný místo krále Pomyslí přehrady. Můžeš loupit všude kromě laviček. Teď tě budu pasovat na toho sera. Ano. Měl bys mě politi nevěděl. Děkuji. Tak tě vítám mezi nás. Dobrý. To stanej, pědám. Já mám jeden vyvalován. Já jsem tě nic nekoupil, protože trach je vyprodanej. Tak 3 termíny na výpadě.
Pojď, dětče, a pojď, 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 pojď,
to jako. A Boże przychodzi! Do sechu sensem w Lubinach morskich! Jestem w tomto lokale plném výborných námořníků a přístavních slečen. Se nachází jakýsi oslavenec, který by rád také vstoupil do řad námořnictva. Kudlu. Předstup! Co to jde? Tady žádný levý kolem, žádný pravý. Spor! Vyváj! Co uděláme s tím námořníkem? Co uděláme s tím námořníkem? Co uděláme s tím námořníkem? Popilíme z rána. Hej ho, to jsou věci, hej ho, to jsou věci, hej ho, to jsou věci, opilíme z rána. Kdy mu ruce z kapes? Pojď. Kam? Soběku pomoci na té odzkoušení. Tady to bude pořádku probíhat. Ustupte, ustupte stranou, ustupte stranou. Dochází k soudu. Jsem si ku pomoci za slavného kapitána Jamesa Benjamina Cooka a neméně slavného mořeplavce Francisa Sama Magalhães. Stěžuju si, Peru! Ještě za prvé nejsem Peru. Za přístavní holky! Tady jsem za přístavní holky! Je Jana! Černá zpěvačka! Kde máme morskou panu? Bez tý nejsme úplný! Pany už nejsme! Pane, pane našli! Morská paneština! Posejdone, věci stížnost na tohoto muže. Hovoř! Potopil meč lodě. Jenom! Jednu na Otavě. Jednu potom na Velké Komáří řece. A třetí dokonce nalita. To je závažný, nevím, jak tenhle ten může se stát se suchozemské krysy spravedlivým námořníkem. Tuším, ale na našich lodích museli plavčíci odřežente mi mořskou panu. Museli odčinit takováto činy. Jo, panu už ani prkem na palubě. A to byla první zkouška. Škrábej ty prkna, ať jsou bílí. To jsou prkna. Tady, to není prkno. Užíme se! Mořská pana! Kde jsi se zdržela, mámě námořská pana? Pojď ke mně. Ty sedící. A nezapomeň na to, že mořská pana nemá. Znáš toho pana? Já nevím, co mám drhnout. Tady pod nohou. Kde? Tady. To nejsou prkna. To je plast. Na zem, na kolena. Máte špatný vercaj. To nevadí. To neměli taky námořníci extra. Já nemůžu na kolena. Mořskou panu, ne. Škrábej to lino, ať je bílý. Dobrá. Už drhnu. No. Makej! Postačí, už se udrhnutej. Dobrá, stačí. Já vydrhnu morský paně Plouku. Makej! Jerry, vydrž. Rozbil se mi mercaj. Jemně, Morskou panu drhnout nemusíš. Musí před druhým posledním. Musí před druhým posledním. A
tady už je to bílý. Já si souhlasím. Pojď toho panu se předna komise. Tady ještě vidím flíče. Už je to taky bílý. Už je to bílý. Námořník správně. Tak, další zkouška bude. Námořník musí poznat, odkud fouká vítr. Odkud vanou vítr? Rychle, Petry! Ty to umíš! Petry, pojďte na pomy. Vítr vane od baru. Výborně, to je dobrá odpověď. Jelení, jelení lodních sucharů. Stačí do toho kouce. To stačí. To je nic jiného, než udělat poslední zkoušku. To je hočká zkouška. To je on Nikita. To je Nikita Plavice Pomořík udělal. Já mám do pašku otázku. To vyjde. Co se stane s bílým koněm, když vleze do Černého moře? A? Bílým koněm, když vleze do Černého moře? A? Narodí se mořská pada. Je mokré! Takže, Plav se pomoří, my na tebe budeme dozírat a uvidíme, třeba se ještě jen sejdeme a pak budeš přijat mezi ty námořníky. Plavčíku, kde máš? Na Plavčíka. Jseš pasován na Plavčíka. Kde máme glej? Na sebe hraje. Na sebe nevidím na vštěstí. Nejsem pane pomoří. Thank you.
děkujem, že jsme si s vámi mohli zahrát. A jako na parníku, jsme na parníku, tak nějakou parníku. Gracias.
Sokola Slavoj Vyšehrad a máme připravené krátké vystoupení na píseň. Tři kroky vpřed. Ne, na píseň ještě, ale ne, 100% muži. Dajte procent. 100%. My máme srdce svá a morem probodána, nám vždy zahodí lichavě rána. Sláva je totiž, my jsme totiž, mezi muži dvě bílé brány, co Don Juan se vyjejí. Nám žena každá ráda hojí růži, protože my jsme 100% muži. Babíček je muži, hodně máš tam. Budeme slova. My máme lotřiny, když vyletíme z brány, nám máme herbisy z ležgatě rozedrány. Sláva je potíž, my dva jsme totiž, jsme uznané dvě bílé brány, co Don Juan se Boha pustil. Konečně svět levou zástav, až na každá ráda hodí růži, protože my jsme 100% muži. Děvčata, beru na ně záznamy! Máte se postupně! Ty jsi manažer nebo co? Pána poprosím, zdravá
Ja się
50 let jsem pravil po všech mořích, řekách, u dolních nádržích, tenhle ten s tím břichem. Když jsem dal tričko, tak by ho neměl. Bedlivě ho moji židové tritóny, nérovny a podobná havěť mořská sledovali. Koníci. Taky koníci. A musím říct, že... budu muset změnit doprovodnost, to je moc ukecaná. Musím říct, že si nevedeš špatně. Je to dobrý námořník, dobrý kamarád, veselý chlapec hraje na kytaru, veselý. Každá loď, který se plavil, ta se kolíbá ze strany na strany. Jo, ale na co přijde, to z Plzní. Je to Plzní, ano. Je to Plzní. Máš k tomu něco, Jamesy? Je to tak, je to zde napsáno v královském vejtu. Máš k tomu něco, Jamesy? No, já si myslím, že jak mě potopil ty tři lodě, že se nechtělo zapomenout, ale budík. Ještě než mu bude udělen guide, bych mu položil doplňující otázku. Ona je poměrně známá, ona těch moří nevím, no, třeba se to tam ještě nedoneslo. Jak najdeš, budeš-li uzavřen do kauty s mořskou panou, která nebude mít odpasu dolů odsaz, ale normální nohy. Jak na ní najdeš pupík? Naprostá tma je. Otvírákem na konzervy. Já myslím, že propad. No, odpověď neuznávám, ale proto si přece ještě mladý neskušený trochu tu napověď. Pojď už kápadu předvedem. Položíš prst. Procesus magnus. Poslední sedmý obratel. A táhneš dolů. Prstem nebo jazykem. Táhneš dolů, pompáte si dál a dál. A je to třetí dírka v pořadí. No, v nejhorším případě budeš v prdeli. Ale pozor, až se staneš starým námořníkem a budeš uzavřenej zase v temný místnosti s mořskou panou, budeš ti najít pupík. Jak budeš postupovat? Pojedu předkem pro změnu. Ne. Je to první díl. Je to samý, táhneš dolů. Pod páteř dál a dá a u druhé dírky zapomeneš, co jsi hledal. Takže máš ten hlavně do budoucí otázek, jsi žerán? Dobrá, námořníku. Já bych měl návrh pro tu tvoji svitu. Já bych vyměnil Neptuna už jen zpětně sklerotický dědek. Usekneme mu hlavu. Neptune, ty to slyšíš, ty to slyšíš. Hele, praštil jsem poprvé, nepraštím po druhý a po třetí praštit nepraštím, abyste nevěděli, co se stane. Až 20. prosince. Přečte kapitán James Benjamin Cook. To je královský gajvý. Jindej si zhubit to, co ti tam nekouří. Boží záda. Kaperský list. A návrh prvního lorda admirality je senát Horátia Nelsona se dne 30.11.2012 uděluje Jiřímu Jeremu Linartovi za celoživotní průbodemské zásluhy list kaperský. Držitel toho listu prokázal svobodou v nelehkých životních situacích, především však přeloupení hudebních výplodů jiných najetích autorů, tímto uváděl texty písně pravou míru. Zejména písní Zdivočelý neg... Zhora uvedený tímto oficiálně pozván na korzára a prznice písní a tímto je dovolenou prznit mu vše, na co přijde. Držitel tohoto listu se zavazuje. Za prvé, udržovat své tělo a duši v dobré kondici. Za druhé, oblažovat... Tak to jistě musí zapít, to je... To je potřeba hned, no.
oblažovat hudební produkcí své blízké, ženy známé i neznámé, jednou za dva týdny v šenku, i častěji. A zvětšit se výplý na CD, to by jsme byli konečně rádi. Takže to má povoleno loupit dokonce i... I s Klejtem. Děkuji. Ani... Na lavička! To je krajina! Piráta! Já jsem tvůj podanej, ty vole. Prda! Jo, pirát! Děli, otoč se! Děli! Což to, ale... Dostal jsi i svůj erb. Svůj erb, to se musím prohlídnout. Ježiš, že si tam bude zase nahá prdel. Je to krásný. No tady. Ještě kousek. Ještě kousek. Ještě jednou dokola. Až vítali, že večerní uček a na stožár, tak se nepřítám posledat. A já se ještě jenom, já tady ještě malinko. Další inspirace. Další inspirace. No, já jsem taky nebyl. Plavby sebevrahu, to je pro mě. To bylo na Amazonu. Tak já se k tomu přidám. Ticho! Tady máš od nás pouzdro na svůj hudební nástroj. A v něm najdeš něco, aby si mohl teda splnit alespoň jednu tu položku z toho glidu, který jsi dostal. Teď? Jo, já se to bojím otevřít. A vyskočí taková ta paperu. Já to měl se na nebezpečnou nástrahu, jako čtyřlístku to bylo. Milý kamaráde Jerry, tady máš věnováno ti k zdárnému ukončení 50letky. A za nás můj ošíření písní, lahodící uchu trenského lidu a jiné lesní zvěři. Od kamarádů zde podepsaný. To si třeba. To si máš přestačit. To jsem já. A klobouk je krásný. Anničko, ještě někdo chce k tomu něco říct? Já ti na to dám pytlik. Dej mi na to pytlik. Od nás kůj. Pytlik na to. Otevři ten putra, neboj se. Rezervativy tam nejsou. Já to otevřu, ale bojím se toho. Boj se. Nic se ti nestane. To polož. Neboj se, boj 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 se, Jerrymu na CD od kamarádu. O, děkuji vám. Poklad! Naše poklad, rozdělíme se o něm jedný díle. Nějakej žatů, tam pasuje jak prdel na hrnec. Já mám datu. Má to tam zkoušení. Kdy to z vás hodnotit, ne? Ne. Mohli byste se poprat tam. Kup si jenom. Mě to tam pasuje. Taky ne. Tam pasuje. Ale tamhle je dobrá, tak ta druhá bude v pohodě na to. Tady to máš širší, teda ta druhá, co máš, tak ta se tam vejde. Tak jí trošku přistrouháš, no co? Já, jestli chceš učit mačesku, tak jí můžem přisekl. Bude potřeba přidat ještě jednu kytaru. Děkuji vám. Můžeme si další 50 dostaneš kytaru do toho. Nyní hudba! You feel good, you feel
Musí být tu, až já koupím pan, tenhle ten kajlat, na mě uběh růží, stíhne tu. Kde se tam ten zůstal, kdo ho tam asi dal, asi někdo zvědal, kde může neušit. Tak já víš šráky, dal jsem se vráky, přičočí strachy, já nemám nic. Fíbro a modrý lak, stojí tam kadělat, má na plesí zkouští, musí být hůř. Až já koupíš pak, tenhle ten kadělat, dám ti kukem trůčí, s ní přehrů. Thank you.
Je to tam takový hodně komorní.
jsem strávil v roku na muzeí u paní Martiny na Berlíně. Když jsem se to nic nevědělo, jestli budu normálně chodit, tam se tam jako nic chodit v době, ale chodit. Thank you.
Tady se věříme, že jste vám někdo.